Takže, Tomáši, k tobě. Neboj se. Jak jsi začínal? Já jsem začínal těžce. Já vlastně jsem nikdy toho moc neuměl, myslím, že ani teď tolik. Je to slyšet lepší, že? Tak já jsem začínal už třeba na gymnáziu nějakým programováním. A já jsem byl hrozně nespolehlivý, takže jsem vlastně nikdy nic nedokončil. Pak jsem se dostal na vysokou školu, tak jsem chodil po brigádách a pak jsem taky jako zkoušel podnikat. A to já nepočítám do těch 8 let, teda jo, tyhle ty pokusy. A to jsem taky úplně jako nedokončil. Tak jsem pak jel na zkušenou do Británie, kde jsem vlastně pracoval v továrně. A říkal jsem si, že jako rok to zkusím a pak se vrátím, anebo se něco změní, jakože třeba dostanu normální práci. Tak jsem pak začal programovat pro jednu firmu a pak ještě pro jednu. A to už jsem musel být spolehlivý, protože kdybych jako třeba neměl práci v té Británii, tak by to znamenalo, že bych musel rychle domů. A já jsem jako nedokončil, já jsem ještě měl jako 2 pokusy o studium vysoké školy, tak to jsem taky nedokončil. A hele, jakoby fakt jako může každej uspět. Jo? Já si nespomínám právě, kdo by tady začínal e-shopistu tím, jak nic nedokončil, nic nedodělal. No a prostě tak jsem musel jako pracovat, tak jsem se to naučil konečně. No. A pak jsme začali vlastně se společníkem Britem agenturu na internetový marketing, kde už jsem teda uměl i něco dokončit a do něčeho jsem se fakt jako zažral. Tak, a to byly takový ty dřevní doby internetového marketingu, jo, že jako, bez Facebooku na začátku a tak. A tak jsem začínal. To byl jako ten úplný začátek v roce, podle mýho, 2007 třeba, nebo něco takového. Z té Anglii, ale ty už jsi se vrátil jako vlastně úspěšný podnikatel, nebo tam už jsi měl něco úspěšného za sebou. Semi úspěšný. Jak složitý bylo to podnikání v Anglii oproti tomu českému třeba? Byl ten rozdíl v tom trhu, v těch, řekněme, manévrech, v té úrovni toho online marketingu takovej, že to bylo těžký? Tohle je hrozně zajímavý. My tyhle debaty vedeme i teďka s Lukášem Uhlem, který šéfuje, pro ty z vás, který ho neznáte, tak to je aktuální šéf Dáme jídlo. Německého Dáme jídlo. A on samozřejmě, protože Delivery Hero, který tu firmu koupili, jsou globální skupina, tak má vhled i do těch opravdu zahraničních aktivit firmy. A vedeme na tohle téma poměrně častý debaty. A vlastně k čemu jsme dospěli je, že ta úroveň lidí v Británii není vlastně vyšší než úroveň lidí tady. Jo, to je jako hrozně důležitý si uvědomit, třeba pro to podnikatelský sebevědomí, který si myslím, že nám pořád ještě maličko chybí. Jo, ten trh je několikrát větší, když to vezmu na obyvatele, tak je prostě 6x větší, když to ještě říznu nějakým příjmem, tak to třeba bude 10x. A máte stejně kvalitní lidi. Jinými slovy, co já si myslím, je, že kdyby jsme to samý, v téhle samý úrovni dělali na britském trhu, tak vlastně uspějeme. Ta konkurence je větší, ale často je to jako otázka financí. Vy dostanete na tom větším trhu prostě větší funding. Investoři budou mít o vás větší zájem, takže v českých poměrech, když narejzujete na začátku 1 000 000 euro, tak jste prostě jako fantasticky dobře finančně zajištěný projekt. Když narejzujete v Británii 1 000 000 euro, tak vlastně jako máte možná na první 3 měsíce rozjezdu. A to si myslím, že je velký rozdíl. Na druhou stranu, v Británii vám nikdo nedá 1 000 000 euro, ale dají vám 5 nebo liber, ale dají vám 10. Jo. Takže vlastně já bych řekl, že to bylo jako stejně těžký s větším potenciálem, což mně přijde jako dobrá zpráva pro všechny, kteří se na ty trhy třeba chtějí vydat. Takže závěr z toho může být, že Česko může být dobrým cvičištěm. Já jsem se to v posledních letech vlastně takhle v hlavě srovnal, no. že je to jako dobrá laboratoř. A já si myslím, že spousta zemí to vlastně tady tak má, protože tady jsou fantastický lidi, jo, zejména jako technického charakteru, ale i vlastně jako biznesovýho a není to drahý.
I kreativci možná. Že? No, i vlastně kreativita. Prostě jako mít tady bázi a podnikat jako ve větší zemi, jako je Německo nebo Británie, vlastně nemusí být vůbec špatný nápad. A ten si asi nedefinoval si až teď tady, co? To už je asi nějaká myšlenka do budoucna. Ne, tvoje? Nevím. Já si myslím, že to je otázka toho podnikatelského sebevědomí. Jo? Že já jsem se vrátil domů, protože jsem primárně chtěl být doma. Protože je mi tady dobře, takže jsem jako vlastně o tom nepřemýšlel strašně dlouhou dobu. Nehledě na to, že ty projekty, které jsme dělali jako Slevomat nebo Dáme jídlo, tak já myslím, že třeba pro expanzi na západ bylo už relativně pozdě. Jo? Tam si myslím, že to bylo i jako racionální rozhodnutí tam na ty trhy nejít. V případě rohlíku si myslím, že to vlastně může být jinak. V čem byla ta tvoje role v té Anglii? Možná ten příběh jako slyšou spousta lidí, že jsi dělal ve fabrice na lentilky a že jsi dělal i na mentolky a že jsi jako programoval a že jsi vždycky jakoby popoles po tom stupínku, ale potom jsi teda podnikal, nějaký biznis si tam udělal úspěšný, pak se ti prostě začalo chtít domů, tak si to tam ukončil a šel si domů. V čem spočívala ta tvoje role? Jo? Jak se to vyvíjelo od toho líního kluka, který nikdy nic nedokončil, až po to, že jsi se vracel sem s tím, že hele, super, vyzkoušel jsem si to tam, šlo mi to a teď to jdu dělat jako do Čech. Jo? Byla možná, to zase ta rozjížděcí jako role? Nebo... Spíše, kde byla ta křižovatka toho, kdy jsi rozhodl, ne, já nebudu zaměstnaný třeba za slušné peníze, ale prostě jdu svojí cestou se všemi příjemnostmi a nepříjemnostmi podnikání. Jo? Kdy to k tomu došlo a já si myslím, že prostě pokud, že jako jestli chcete jako dobře podnikat a být jako dobrý podnikatel, tak to máte prostě jako trochu v sobě a že to jako není racionální rozhodnutí. Že to není jako rozhodnutí typu už nechci být zaměstnaný, protože je jako lepší podnikat. Jo, já si prostě myslím, že to tak jako není. Životní styl je to. Je to možná životní styl a prostě já jsem se nikdy s těmi svými zaměstnavateli moc jako myšlenkově a názorově nepotkával. Tak mě to jako předurčilo vlastně k tomu podnikání. Jo, já jsem jako neměl jinou šanci, protože mě by vlastně odevšad asi vyhodili jako velmi brzo. Neměl jsi problém s autoritama? No, to je to, co říkám, jo, to je ano. Ale jsem to jako popsal trošku, ale... Dobře, tak tady jsi známý tím, že rozjíždíš nový projekty. Ještě poslední otázka teda k té Anglii. Tam to byl taky jako rozjezd něčeho na zelený louce, nebo jsi se přidal k někomu? Ta agentura, to byl rozjezd, první projekt. Asi jako miliarda chyb, super start, relativně rychlej, ne pád, ale prostě jako sploštění té křivky, bych tak jako řekl. I jako, myslím, že neskušenost ve výběru i obchodních partnerů, to všechno hrálo roli, takže já jsem se potom přesunul vlastně do začínajícího projektu jednoho z našich klientů, což byla firma, která zajišťovala na jedné noze půjčky na automobily, jakože broker, to znamená prostředník mezi bankami a dealery. A na druhé noze vlastně jsme poměrně inovativním způsobem prodávali nová auta přes internet. Mimochodem jako služby, které dodnes na tom českém trhu, aspoň teda z mýho pohledu, chybí, protože jsem nedávno zkoušel se dívat po nějakých vozech a je to jako bazaru, nebo respektive takových těch jako klasických display bazarů, jo, classified, z těch je tady strašná spousta, ale že bych si mohl jako naklikat auto, dát si ho do košíku a koupit si ho, to zatím jako tady nikdo nenabízí. Já bych se jako Pište si to. E-shopy stá první nápad, jo. Prodávejte automobily přes internet. Tak uvidíme, kdo se první zvedne a bude to hned programovat, aby náhodou něco nezmeškal. Byl první. Já bych se chtěl ještě zeptat zase, dneska mám nějakou náladu filozofovat. Co vidíš podnikání? Vidíš tam nějaký životní cíl, jakoby hmatatelného typu, nebo je to pro tebe spíše ta cesta, to vzrušení, teoretická svoboda volného času, který fakticky neexistuje potom, jako... Jsou lidi, kteří podnikají s tím, že říkají, začnu a mým cílem je mít 100 mega na účtě. Že? Jsou lidi, kteří to neřeší a nějak jim přijde nakonec 300 mega. Já nevím, já jako vlastně nic jiného neumím, jo? To se snažím tady jako celou dobu říct. Já nemůžu být zaměstnaný a potřebuji jíst. Protože by jsi se neuživil prostě, ty by jsi se neuživil. To je jako prostě,
nikdo mě nezaměstná, ale furt potřebuju prostě jako občas někde bydlet a taky někde jíst, jo, takže nebo něco jíst. Takže prostě já jako musím dělat to, co dělám. To je jako jedna věc. A druhá věc, neskutečně mě to baví. Což jako lidi v mém okolí často nechápou, že jsou jako dlouhé dny a dlouhé noci. A takže já to nemám jako ani v rovině práce, jo. A prostě tak nějak jako dělám, co se mi zlíbí, což je teda zrovna to, co dělám, což je startování těch firem, jo. Ale nemá to nějaký hlubší filozofický podtext, prostě mě to baví.